Oi, eu sou o Dashu Fidea. Vou deixar se expulsou que não é. E vamos escrever Ultimate Fight Fans of Free Song. Ah não, Kupta. Avatarói. Vasimatarói. Na animal a audio e text. Aí tu. Bukui de Egeiro Song. E tu é Ultimate Fight. Mesmo de Oigani Song. Mesmo de. Mesmo de Sak Menueta Song. Ah. Deixa eu. Não, não é a palavra, mas a palavra escreveu e som. E eu, se eu não existe, eu não se escreve. Eu não sei se eu Ultimate Fight. Disque cover. Cerca textu, batalhão, espera, cupta. E-mail instrumental, cupta. Webinar animação, batalhão. Video clip, cupta. Vagal, deusta. Esse show. Oh, no. Maybe game. Good for me. I also do. Wow, batalhão! Hell yeah! Tá, essa gente matando aí. Escreve animado. Então, matar de cagê. Já, escuta o diamante da Shiru. A minha cor foi super primeiro.
J from AJ, slice of hoodies. Mission to at the end. Oh. Nah, Mission to try collapse. Je to kurče udělal remake, to je dobře. Bože, když udělá to remake, a když to remake je, ty hudby, tak to pošlete, že to je jako vaše hudba, když je to pod remake, ty hudby, tak YouTube. Aha, tak to je ta hudba není copyright, OK. Když to pošlete originální sound, když to použijete ojení hudbu, to třeba tady toho, když použijete ojení, anebo to remake, že ne, no, remixy jsou taky, použijete jako copyright, někdy ne, použijete se na description no copyright, ani možná je to tak, myslím, že na mém kanálu je tam někde ty no copyrighty, to jsou, když chcete zpívat, myslím, že i tahle to můj zaspívá kytaru, už jsem to i ta uštěvý poslouchal, že mě tam fajn se víc dva, Survival Be Night, a už to zpívá i kolka, a někomu musím říct, že i ta na tu kytaru jsem to tak podařil. A když to někdo hraje gitaru a hraje tu hudbu, a jenom tam má ty noty, tak je to prostě baný no copyright. Stejně jako ta hudba, no copyright. A je to bez problémů, je to copyright, jdeme tam. Ale nevím, jak je jedno intro, který jsem vydal, a je to hned copyright nutý. Já to nechápu. Hudba, která tam má použitou intro, je copyright. Pan Zoid tohle to vůbec nevídá, že by to byl nějaký copyright na hudbě. Jako, když to co nevím, co jsem pan Zoid, tak si ověřte hudbu, jestli jste kopie nebo ne. A potom je tu pan na copyright tak za intro, který tedy jako co ostatní. Bum, copyright. A má to prostě s copyrightem. Já to mám povědaně, už to bylo tři lidi. Doufám, že má to nakupná. Že, jak řekl Matanu, na tom stejnu, co jsem se dělal, tak říká, že no já pokud tu udělám text, na ten text zapomněl, to já říkám, že to možná říkal, že dělá text a ještě dělá animaci. Už jsem tu Matanovi animaci viděl, když jsem se díval mimo natáčení na Cinevis 3 remix, kde byly ty postavy, ty ruce, jo? Ty bílí, to už jsem zapomněl jméno. Jako ten mix byl dobrý, má to logické animace. Až má ten můj nakupka, až měli všechno. Tak ty hudby, co dělá ten mix, jak jsou skvělý. Ale ta čeština je taky skvělá, protože se dozvíme, co se tam asi zpívá, že jo. Ty anglické hudby, jasně, anglické hudby jsou taky skvělý, než český, bo. Co je dělat český kávový? Už jsem to tady taky neviděl, že od Bishop skvělé, jako Alex, Bishop, tak ho sleduju. Jakou to dobrý mixy, nový zpěv, prostě pepská. Matanovický animátor, skvělý, jako dělá animaci, udělal svoji hru, Kretin svět, Ťafák. Kromě toho, a píru, že je víc
Ikke har fucking til hvad? Jeg synes jo, hvorfor ikke vil jeg have bio? Haha. Det kommer meget ud. Ja. Ja, det er ikke så godt, du. Jeg tror, jeg sammen med universitetet. Jeg sammen med os i Minecraft. Ještě ten server mám. Kdyby ještě má tam tělo stráně co z Minecraftu, tak se to hned dá připojím. Vím, že je jako s tím, já jenom mi teďka řešil později, ale tak má to jistý, ne, tak to asi bude říkat, že to zase uvidí, ne? Jako, vlastně lidi byli ráči, že to zase tím, ne, má to Takže, to by bylo se to vyraše. Odebírejte kuptu, matame, nino, no tak i nina. Jo, ten přijde, čekaj, mě to dobré, tak to je skvělý, to si kromnutí. To už je safe, že jo. To byly ty nejlepší hrášky, co mohl mít Nino. Tady ten domén. To je tak skvělý hrášky. Pust to intro, co je Matanovi. To je prostě ten Nino, že Greg Kuta tačil si nebýt společně s Matanem, Nintendem, Nežřin. A byl to skvělý. Až když Matan říká, že já si myslím se doma, složitě víc, řekl mi, že já přestaně se doma. Ale tohle se děje taky. Jako... Já si myslím, že tohle video asi ukončím. Možná Kupta bude celky pověděl, platí to. Jak se Kupta taky píše pověděl. Asi Kupta mi píše od té doby, co jsem já vydal Kupta Gaming. Pak už co já vydal, si že jsem píš to Kupta napsal, že jo, do komentářů. A... Je. Myslím, že Kupta na tom kremím, co se ještě dlouho. Tak těch týdnů byl a pak se jsem něco napsal po kalendáře, že je Kupta. Takže je Kupta moje práce. A tak jo, tak já to ukončím a mě se asi těkám se na Need for Speedu. Odpoušuji, doufám, že tak natočím po vás, nebojte se, že budu jenom teď dodat, dívám se a to, jako, já jsem si, že to je to video, má jiný, no, to co vy to zase chtěli. Myslím, že když použijete kopajů, tak to uvidíte remake. Když jdu zjistit, aha, tak to je remake, ty gudby. I tu mu to stejně nevadí, a když použijete tu hudbu, se to použil Olex, my šíp. Myslím, že tam má kopajce se u těch Tiny Ninja. Našel ty Tiny Ninja 2. A ještě o někom to má kopajce. Je Olex, my šíp. Šíp to zemík, wow. Tak ten dům, aha, no kopia. Ale existují dvě hudby, co tohle Olex, my šíp, které jsou no kopiajte. Tam pod povrchem a Don't Forget, myslím, že ne, jo. Ne, Don't Forget ne, to má zase kopiat, tak to už je ty video. Myslím, že zhada to... Někdy píšou po... Olex, slyším, že... Je to špatně zpívané, ale... Je to zase... Já jsem... Že zaspívat... Me Love, už je to jako Finds of Feliz Zuba, že jo, už je to jako brány. Tak se to bere jako zrada, protože se nás zběhá u té zradě.
A ta animace je zase o někoho jinýho. Doba je zase o někoho jinýho, takže animace je o někoho jinýho. Plus minus doba taky. To je nic, ne. Už je nic to nejde, ty vůbec. Já jsem zase na ty videa. Okay. To už 15 minut tady kecám a pak už jo říkám, že to už dokončím, jo. Okay. Já už doufám, že to video ukončíme. Tak jo, něco je. Uvidíme se u toho, než usměju, doufám. No, tak teď už jen doufám. To, co jsem vydal, ten zák chybí, no, chybí. Ta animace od toho záka, tak je to taky copyrightnutý, celý to video. No, ta část je copyrightná, nějak půlka toho není. Jo, jenom to video. Protože tam zák používá zlé zvuky, jo, všechno je to jeho. Je to copyrightnutý a má tam zelený dohrál. A je tam šířil společně na to si chybáš. Jestli u tady toho videa zjistím, ale pokud to nejmenuje, tak to bude asi jedno. To, co jsem se dělal po tohleto video, tak se tady nejde, že budu volat koupit na to ani nic. Když to kupte a matale. A že tady matale dál, tady ten kanál. Podpořte také Heusta, udělal originální skladbu. Ano, ten člověk, co tady ten, udělal všechny fancy free zuby. Spančně Davko a tady ten, Deusa. Udělali spolu. Myslím, že to konečně bylo, nebo ten. Nebylo to ten Dark. Něco temného, a byl tam Gečta, který tam docela ty Pafomě. To se už taky to vůbec nebavuju, ale pan si, že se tam Gečta pracová, že jo, ten na pici. To bylo skvělé. Ne, počkej, Deusta. Darkseid. Až ty se to spojil už do Darkseid? Myslím, že to bylo Darkseid, ale ne, že by to bylo Darkseid. Co si se ne. Okay, já už je upnu. Detail, kde to odběl, Matanovi, Kupkovi, Deustovi. Ninovi, chcem říct. A tak nedůvím, že udělají Deustovi, upnul odběl. Nevím, co se já dívám, tak já odebírám Kuptu i Matanoje. Já to teďka nevidím, protože i tu mi máš obě, takže to Matanoje má 48 tisíc obyvatel. Popol, jste také Matanoje, který pracoval na textu. A Kupta tady má jenom to odebírat. Já odebírám. Jo, něco jiného je za ním čas. Don't cry, baby, it's all okay.